Vážení a milí, já vás vítám opětovně u triálu. Tak, tady poležu tu kanalizaci. Oni ho tam můžou zabít a já ho můžu zachránit. Tady kříčkovaná. Squealing must run. Any final words? Wait. I'm a government official. I'm supposed to be here. Not anymore, Mr. Lead Archaeologist. Your employment has been terminated. Please, no. I have money. I can pay you. Tak. Neboj se, já ti neublížím, když mi zaplatíš. 5 euro, prosím tě. You work for Trinity. Ale můžeš mi to dát až později. Well, they've been searching for a temple entrance for many years. Today they found it. I have to go warn my sister. She's on her way here now. Aj, ještě jeho sestra. Jonah, Trinity just tried to kill a local archaeologist. Oh God. I have to find what they're looking for. Takže jsou tady různé bedny. This is Commander Rourke. All teams, get ready for Operation Blackout. Z toho dostávám suroviny. Jinak si toho moc nepamatuju. A musím to stále hrát na klávesnici. I know this figure. Ishel, the goddess of the full moon. Oh, and this is Shakshel, the new moon. It's an inscription. Shakshel, the key lies beyond her gaze. The key. Yeah, this is it. Tamhle to je. The entrance must be down there. Ale tam silnej prout. Tak na list, no. Got to make my way down. Dolů, že jo, myslím. Okay, this should work. Ježišmarja, tady budu umírat. Díkej, Laro, neblbni. Čat doleva. This is Commander Rourke. I want the site secured ASAP. When Dr. Dominguez arrives, we all go in together. Zatím bez problémů, až moc jednoduchý. Nemám rád, když musím skákat. Ježišmarja, já jsem to čekal. All units, get ready. Dr. Dominguez is on his way down. Damn, I better hurry. Jako vážně tudy, jo. I've got this. The statue is looking at that cave. Jo, podívám se. No, jsem dolů, fajn. Jako pavouček Spider-Man. Ty krása, ona se nerozoupe. Děláš si srandu. No a jsem na mrtvým bodě. The statue is looking at that cave. No, tak šup. Ona se mi nechce rozoupat. Houpej se, ty potvůrko. A hop. A
I need. Hey, what do we set? Ne, ne. Najednou se ti chce. Jo, takhle, já to musím podržet, to je moje vina. Ještě k jednou, radši. Fuj, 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 to bylo těsný. This is it. Jonah, I'm entering a cave. We may lose contact. Copy that. I'll keep an eye on Trinity. Jonahu, vstupuju do jeskyně, budeme bez signálu. Jo, abych se tam asi neprotáhl. A jde se plavat. This cave looks like it's usually underwater. The carvings on this Maya monolith are far too deteriorated to read. Okay. Hele. Škoda tady něco nechat. Samozřejmě v trailu tady asi nebudu moc. Got aim. Nebudu. Oh shit. Should have seen that coming. Dáme se. A to sundám jak. Nebudu muset asi vylepšovat zbraně. A meškyni! Je zemětřesení nebo co? Pamatujte, krysy vám můžou zachránit život. Ty vědějí vždycky. Co je to za místo, nevím. Jo, tamhle, tamhle, tamhle. Takže vždycky vědějí, kudy se dá jít ven. Jsou inteligentní zvířata, hleme se. Nebo hloudávci přesně. Aha. Tady jsou ještě houby. Tak. Dva z pěti, jo. Jo, tam se nějak musím dostat. Pávolka, nebo se utopíš? To neznám. Ježišmarja! To je ta, jak ona se jmenuje, ta potvora. Kyslík, tam se můžu nadechnout. Uhoř, ne? Ale to musím říkat jinak, tohle ne, nebude ono. Ježíš, mě to zabije, ne? Lafolka nahoru. Šlo by to rychlejc? Prčic? Já už bych to tam ne... Já už bych to nedal prostě. Oh. No tak. Zatáhni to bříško, to máš po těch jahodách, nebo čem. No,
Vysílačka ta bude, určitě bude těsná. Ale. Tamhle jsem viděl. I have to find the temple Dominguez is looking for. Skill pointy. Můžu tady upgradeovat. Počkat. Mise. Pače. Jo, ale to jde, myslím, u toho ohně. Abych něco nepřehlednu. Co to je? Progress past the point. Knife? Já nemám nůž, ne? Dobrý, tak tam se nedostanu. Musel nejřív najít nůž. Oh. Pastička. Čemu se jo. Ježišmarja, myslím, že tam mám skočit. To byla ta únava. Aha, tady. Jasně, mám tam skočit, ale... Dobrý, no. Do pipiny. Jonah, I made it. I'm in an underground temple. Good. Whoa. That's not good. To není dobrý. Trinity's blasting their way in. I can tell. It's causing tremors. There's a pyramid. I'm gonna get to the top. Polez, nebo to nestíhám. Já se tam? No. Hele. To je šípy, klacek, dřevo. Těžký dřevo. Tam bych se potřeboval dostat. No. Tak, a teď jsem. Na místě, kde chci být. Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down. You're breaking up. Got some activity here. I'm gonna get closer. Yeah. Dobrý, tady to zatlačím, to je jasný. Máme tady. O, ech, kolt. Ich. Dobrý to slato. Op. Tak, teď už to nespadne, ale... Vidíme se to houpe. Uf! Lekli jste se! Já teda jo. Vy z toho blbě. Prosím, nehoupej se. Jo, tady je další, to je ten čtvrtý. Jo. Aha. Počkej, to se ti nepovedlo, jak si. Teď je to dobrý. Ani nevím, jestli jdu dobře. Tamhle jsem ještě něco vynechal.
Ale to je až nahoře. Tam se nedostanu. Nebo jo? Na. Já nevím, jestli je to lano. Zkusím to. Není! Ty kráso, ty jsi opička Anička. OK. Vím, že musím přes to lano. Ale se ta potvůrka tam nechce pustit. Chceš jít dolů? No proto. Sorry. Aha, danky jsou fajn. A 11. Those worthy shall be sacrificed to the Red Goddess, she of the waning moon and she of the waxing moon, grandmother to all, life taker and birth giver. Okay, no. Ani nevím o tyhle kolekci. Musím ji vynechat, no. Počkat, neříkejte, že jdu tudy. That bell platform is stuck. OK, tady je ta poslední. A co se stane, když tohleto... Je to se asi nakulí na to, co? Počkat, já se tady asi udělal nějakou chybu. Meleme kávu. Tak jo. Need to find a way to destroy that debris. Tak když se to dá přeříznout, hele. Výbavička, tak by to mělo jít i... rozbít, že jo. Jsem to tady viděl. Need to find a way to destroy that debris. A nemůžu to zničit. No jo, já vím, že to nemůžu zničit. Počkat. Tak to znovu natáhnem, no. Lalina. Ježíš, tady je vozík. Může, toho jsem si nevšiml. Tak. Jasně. Co není vidět, neznamená, že nefunguje. Takhle by to mělo být good. Tak, teď už to můžu přeříznout, ale jenom tady. Počkat, kde mi to ukazovalo? No. Takže... zvláštní, ale dobrý. Uf, ještě, že jsem to neuřízl. Myslíte si, že to musím tahat až nahoru? Já si myslím, že ne.
Ať se to tady celý zhroutí, pane bože. Tak to expu, jo? Mohl jsem mít víc. Jaj. Škoda, bude dobrý, když skočím tady na to a pak na ten žebřík. Jo, bude vlastně, když ono to půjde nahoru, že jo? Mám dolů se dostat, jo. Ježišmarja, takhle rychle ne? Ježišmarja, takhle rychle ne?